Stejně jako Česká republika oslavila 30. výročí od svého vzniku, tak dlouho trvá i naše spolupráce. Je to krásných 30 let. Společnou spolupráci nemůžu hodnotit jinak než výborně. Máme toho totiž opravdu mnoho společného. A není to jenom modrá barva anebo německý původ. Za 30 let spolupráce a na trhu totiž OVB i Allianz získala již více než 1 000 000 retailových klientů. No a já si nemohu přát nic víc a nemohu nic víc přát i OVB, než aby ten další 1 000 000 byl náš společný. Nejvíce si cením na spolupráci s OVB vzájemných vztahů, jak na úrovni centrály, na úrovni zemských ředitelství i na úrovni jednotlivých obchodníků. Ale to, co máme nejvíce společné, je jednoznačné zaměření na zákazníka a na jeho spokojenost. Kvalita OVB, no jak jinak než echtes deutsche Qualität. Takže za mě super. Pozici OVB na finančně poradenském trhu vnímám stejně jako Allianz. Jsme německé společnosti se zaměřením na zákazníka.